Nazdar lidi, Jarka Broky, krásný, příjemný ráno. Za chviličku vám řeknu odkuď. Počkejte, já se musím tady přesadit. Tady musím přejít, protože tady chodím po skalce, jo. Tak, počkej, už to bude. Už to bude. Tady, tohle je to správné místo. Tak, nazdar lidi, Jarka Broky, krásný, příjemný den z Lokte. Loket, víte, kde to je? Městečko v západních Čechách, je tady krásný hrad, jo. A co tady vlastně Jarka Broky dělá? No, hele, to se budete divit. Čekaj, já jdu trošku do stínu, ty vás svítí to moc do očí. Hned to bude. Tady je opravdu ostrý slunce, hele. Jo, to je úplně neskutečný. Teď je ráno asi, já nevím, něco před 7 hodinou. A je tady nádherný počasí, úplně stvořený jak počasí na výlet. Jo. Hele, víte, co by mě zajímalo? Jestli vy jste si dneska nenaplánovali, třeba někteří z vás je do západních Čech, motat se tady třeba kolem Karlových Varů a zavítat taky na Loket. Protože jestli ano, tak máte dneska velkou možnost se tady střetnout s Jarkou Broky. Neboť v 9 hodin bych chtěla jít na prohlídku hradu, jo. Pak se tady budu motat po městě a můžeme si dát náhodné setkání, například ve 2 hodiny odpoledne u radnice. Jo? Radnice je tady jenom jedna, takže to všichni najdete. No a co tady teda dělám? No, přátelé, to byste nevěřili. Hele. Počkejte, já si musím ale nejdřív napít kafe. Jo? Víš, já vám to budu natáhovat pěkně. Já jsem si tady ráno uvařila tohletoho výborného kafelemajstra. A dám si tuhletu fidorku. Jo? A fidorku si dávám u krbu, tak jak se to četli v nadpisu videa. Proč u krbu? U krbu se tady jmenuje penzionek. Je to rodinný penzionek, kde jsem ubytovaná. Takže já vám to ukážu, abyste to taky viděli. Kdybyste třeba sem někdy jeli a chtěli přespat, jo? Tak krásný takovýhle rodinný penzionek v baráčku. Jo? Najdete to na booking.com. Penzion u krbu. A jak jsem zjistila podle recenzí, tak toho třeba využívají hodně normálně ty kolaři. Jo. Že třeba jedou na nějakou štaci, na nějakou turku, jo, na kole. A tady se ubytují třeba jenom na jednu noc a pak zase jedou dál. Protože když jsem hledala na booking.com tady nějaký ubytování v Loktě, aby to bylo cirka tak kilometr od centra, jo, od hradu, tak mi tam hned vyskočil penzion u krbu. Tak máte třeba šanci. A pan majitel bude mít rád, že jsem udělala reklamu, ani o tom ještě neví. No a co jsem teda tady přijela dělat, tak já už vám to teď prozradím. Já jsem se tady setkala včera s partou výborných lidí. Dokonce jeden z nich, oni všichni sledují tyhle ty moje videa a hlavně live streamy, jo? Ale ona je to parta lidí, která se třeba sejde v jednom bytě a jich tam třeba 10, jo, například. A normálně všichni sledujou můj livestream. No a tentokrát, jak jsme na sebe přišli, tak to bylo velice jednoduchý. Oni si zadali soutěžní otázku do, jak jsem měla teď tu soutěž, jak jsem to vylosoval, jak byly ty 3 výherci. Jo. No a jeden z těch, protože tam losovali asi 4 nebo 5, jo, losoval. A jeden z těch vyhrál druhou cenu, hele. A já jsem si říkal, hele, za to, že jste tak správný, tak já vás chci poznat osobně. Tak jsme se domluvili, samozřejmě, že vystupují neanonymně, jo, mají veřejný profily na Facebooku, všichni a tohleto, protože jak jsem vám říkala, tak já v rámci i svojí bezpečnosti nejezdím za nikým, kdo by byl anonymní vůči mně, protože já vůči vám anonymní nejsem, že jo, tak nebuďte taky. No a tak jsme domluvili teda setkání na dnešní den, večer jsme si dali pivíčko v hospodě a teď jdem pokračovat ještě v natáčení tady po krásách města Lokte. No a samozřejmě, že jsem využila tohleto rychlovlogu, abych nejenom vás pozdravila, ale inspirovala vás třeba pro dnešní den, kam na výlet. Loket, jasná volba. Dám si tu fidorku konečně u krbu. Už vám ukážu, jak je tady výhled. Pan to má postavený na kopci. Že jsem vlastně v nejvyšší poloze toho ubytování, nebo toho penzionku. Ono na mapách to tak nevynikne, ale když jsem to včera večer
šla s klukama, kteří mě doprovázeli až sem, protože to bych se tady prostě zamotala. Tak je to docela situální fakt na kopci. A což je zase perfektní, že když se podívám takhle dolů, tak podívejte se, jak je tady krásný rozhled. To jste jak někde na rozhledně. Jo. A tamhle za rohem by měl být ten hrad. Jo, já jsem včera mylně pořád říkal, že to je zámek a byla jsem pořád opravovaná, že se jedná o hrad. Jo, takže prej to lidi pletou. Takže v Lochti je hrad a Jarka Brochy tam bude dnes. A jestli tam budete vy, tak to záleží na vás. Čau, Jarka Brochy. Krásný den z Lochte. Jo.